Tak to není, Hildegard. Proč si takovou věc myslíš? No, byl to můj první den v přípravce. Pustili nás na přestávku a já jsem neměla žádné kamarádky. Na školní dvůr si vzpomínám, sama jak sloup jsem stála tam. Za starší sestrou jak mamánek jsem běžela, že si chci hrát. Otočky královské holkám šly, jen si ji zkus, tak mě naváděli. A já jako nemehlo spadla jsem a na celý dvůr holky smály se. Já zmoudřila jsem tím dnem. Dnes tedy kamarády má jen kdo všechno zná. Ten, kdo všechno zvládne, v poutě trapně nestává. Když dneska nevím, co mám říct, tak tvářím se, že já vím víc. Kdo ví si rady, ten je tady hvězdou, co všechno zná. Mrzí mě, že jsi měla těžký první den. To já taky. Ale nemusíš být oblíbená, když víš hodně věcí. Víš, mám tě teď radši, když jsi mi to řekla. Vážně? Proč? Konečně poznávám, jaká opravdu jsi. Jsi tak upřímná a jsi milá. Tak získáš líp přátele, než když si na něco hraješ. Možná máš pravdu. Tak tohle vím docela jistě. Proč měl by člověk být jak jedna prastará? Vždyť přijde ten, kdo neskouší, pochybě nepátrá. Skromná buď a laskavá, v tom je pravá. Pravdu s tebou najde ten, kdo tě zná, kdo.